nohy. Tak 100 kg má na bench press a první pokus naloženo Jan Taibl, následovat bude Adam Lemesan. Činka připravená. Platný pokus. Volně 105 kilo, teď na činku ke svému prvnímu pokusu dostane Adam Lemesany, následovat bude Ondřej Kimo. Činka připravena. Pojď,
160 kg bude mít prvního pokusu připraveno Jiří Karlčík. Dále bude následovat Dušan Soukup a Petr Marek. Činka připravena. Thank you.
třetí Ondřej Kiml. Pro Jana Tajbla připravená 110 kilo a Číka je připravená. Thank you.
170 kilo na bench press. Druhý pokus si nahlásil Jiří Kalčík. Následovat bude Duša Couku. Připravit se může Jaroslav Zubko. Čínka je připravena. Pokusu pro Dušana Soukupa. Následovat bude Jaroslav Zubko. Čínka je připravena. Ještě jednou prosíme časovíře Vladislava Radíka nahlášení druhého pokusu. Takže 175 čínka připravena, Jaroslav Zubko.
Připravujeme se na třetí pokusy čtvrté skupiny. Jako první na řadu přichází Jan Tajko, následně bude Adam Lemesány a Ondřej Kip. 115 kilo je připraveno pro Jana Tajka a jeho třetí pokus. Čita je připravena. Pokus je hlavní. 120 kilo je připraveno pro Adama Lemesányho. Následuje pro Ondřej Kimo a Vít Pola. Prosím realizační tým Petra Marka a Vladislava Láníka o nahlášení třetího pokusu. Čínka připravena pro Adama Lemesányho. Yeah!
bude Petr Marek. Čeká připravena. Yeah.
Národní je 182,5 pro Jiřího Tkáročíka. Tak vám Jiřo! Připravena.
Pila se připravuje pro Jiřího Hoška, následovat bude pan Rajko a po panku se může připravovat Jan Děkel. Čínka připravena. Váhu tedy 127,5 kg se pokusí ve svém prvním pokusu zvednout také Pavel Rajko. Čínka je připravena. Pokus není platný. 130 kg se připravuje pro Jana Nikila, následovat bude Jan Michalov a pomalinko se může připravovat Jan Grosa. Čínka je připravena. A Čínka je připravena. Pokus je platný. 40 kg se nyní připravuje pro Radka Rosu, následovat bude Adam Werner a Miroslav Šín. Čínka je připravena.
Činka je připravena. Připravená pro Jana Žvaka. 200 kilo! Pokus je hlavní! A teď, dámy a pánové, aby přichází domácí závodník, který si nechá první pokus připravit 210 kilo a je to Jarda Zelený, takže poprosím Jardu, takže Jarda je tady doma. A pozor, máme to vaši útok na národní rekord v podobě Jardy. 210 kilo, tak pojďme Jardu podpořit. Jardu, pojď to dáš. Připravena.
115 kilo, bude mít nadšence v druhém pokusu Albert Šimnický. Následovat bude Aleš Věnčík a Jiří Hošek. Činka připravená. Thank you.
160 kilo se připravuje pro Adama Dernera. Proto jeho druhý pokus. Následná bude Miroslav Šín a Jan Švat. Čínka je připravená. Čínka je připravená.
12,5 kilo se připravuje po provaží na drtinu. Následovat bude Robert Šepický a pomalu se bude připravovat Aleš Pěnčík. Činka je připravena. Následuje
Adrián Vicalo a poté Adam Lille. Čínka je připravena. Thank you.
je platný. 100 kilo si ke svému prvnímu pokusu nahlásil Jan Sedláček. Následovat bude Aleš Lukeš. A pomalu se může připravovat Roman Kučka. Tento pokus je platný. 140 kilo bude mít k prvnímu pokusu připraven Chuťka, následovat bude Tomáš Mikulec a také Lukáš Jiruška. Já poprosím o trošku drsnější muziku ještě.
první pokus. 200 kilo si nechává k prvnímu pokusu naložit Václav Mareš. Následovat bude Jan Víša a Libor Bock. Yeah.
připravuje ke svému prvnímu pokusu a k tomu prvnímu pokusu si nechává naložit 260 kg. Činka připravená. Čím
Jinka připravena. Thank you.
222,5 kg se nechává připravit Jan Líša ke svému druhému pokusu. Následovat bude Libor Vosk a Patrik Navara, který opět nahlásil útok na národní rekord. Činka připravená. Tak.
a šestá skupina se nám začíná připravovat na své třetí pokusy. 80 kg se ke třetímu pokusu nechává naložit Filip Kaňák, následovat bude Jan Cihláček a také Aleš Lukáš. Čínka připravena. Neplatný. 110 kilo bude mít ke svému třetímu pokusu připraven Jan Sedláček z Broumova. Činka připravena. Tak Honzi, pojď. Thank you.
bude Petr Mišák a Lukáš Jiruška. Činka připravená. Tento pokus je neplatný. 220 kilo si nechává naložit Petr Mišák ke svému třetímu pokusu, následovat o Lukáši Ruška a Jan Díša. Činka připravená. Thank you.
má ke třetímu pokusu připraven Libor Horsk. Činka připravena. Silového trojboje, a to mrtvolu.